krásný den a krásný odpoledne všem. Takže dva významní hosté, které doprovodil sem k nám, Martin Pecka, který tady v Martinicích zastává dnes, celý prodloužený víkend, mnoho funkcí, kdybych je měl jmenovat, tak to je na hrozně dlouho. Takže začneme nejprve u Pepy. Pepo, ty a koně. No. Super, dobrý. Tak já, abych se přiznal, jsem seděl na koni jenom jednou, když jsme točili v roce 93 videoklip Colorado, tak mě posadili na koně, vždycky odběhla ta dáma, co ho držela za tu pistu, úplně se to ustá. A oni je natočili a kuň si šel kam chtěl a pak se to nějak v tom přestřelu by to vypadalo, takže jsem opravdový kovboj. Ale já teda se musím přiznat, že jsem opravdu spíš na ty koně pod kapotou. Tak který koně pod kapotou se ti líbí nejvíc? No ty, co jedou, hlavně. To je docela základní podklad, ano. Tak je to pravda, ne? Jsou dobrý koně, jak živí, že jo, jsou i horší. Což se tady asi je to sportovní mač de facto, takže se to tady ukáže. Tak samozřejmě i ty koně pod těma kapotama jsou lepší a horší, ale já si myslím, že tady jde asi spíš o to, aby všichni ve zdraví dojeli. Hele, ty jsi sledoval dneska už jednu soutěž minimálně, takže už jsi dostal trošku do povědomí, o čem parkourové skákání je. Jak? Dostal jsi i chuť to vyzkoušet? Já bych dolitoval toho koně, já miluju strašně zvířata a já si myslím, že bych byl jak pytel, jak tady ty pytle ležej, protože 86 kg by se zřítilo tady na tu trať, tak by asi byla hodně dlouho nepoužitelná. A já asi taky, jedeme na turné, takže já musím být fit, takže. Ty jsi mi krásně nahrál. Jedeme na turné, kabáti mají turné, prosím tě, kdy, kam můžeme všichni přijet? Jako, my to jsme tady, protože samozřejmě nás teďka je potřeba pozvat. To bude lepší se podívat na naše internetové stránky, ale začínáme v Karlových Varech, pak to bereme přes Plzeň, směrem až na východ na Slovensko, a pak zase zpátky, Hlavně, aby jsme to dojeli. Jo, ty koně to dojedou, otázka u vás, to nevím, jak to máte u vás. Ještě mi řekni, jak vůbec, když teda kabátě na turné, jak to celý probíhá? To prostě vyrazíte 1. dne, vrátíte se posledního září, nebo jak to máte? No tak není to tak dlouhý, to by jsme asi nedali samozřejmě, ale my to máme tak vždycky tak měsíc a půl. Teď začínáme 17. května, jedeme do Karlových Varů, kde máme dva dny takový soustředěný, aby jsme se seznámili s pódiem, který je třeba 60 metrů na šířku veliký, takže si to musíme opravdu ochodit, aby nikdo někam nespadl, aby se nikdo nějak nezradil. No 19. května je první koncert a poslední koncert je někdy koncert 30. června. No ale ještě mi řekni, samozřejmě tady je sportovní kládiska, je potřeba trénovat, trénink je nedílná součást. Jak kabáti trénují? Cvičíte vůbec? Ne, že bychom cvičili celý rok, ale těsně vždycky před nějakou důležitější akci samozřejmě musíme trošku šáhnout na ty nástroje, ale zase se držíme takovýho hesla, kdo hodně cvičí, nástroj si ničí, takže opravdu je to takový sporadický. No. Výborně, Pepo, díky. Martine, my jsme už říkali to propojení těch extraligových hokejových klubů s velkými cenami. Tady jde o to, že každá velká cena, 12 velkých cen v rámci letošního ročníku českého hokejového poháru má partnerské hokejové kluby a v Olomouci při velkém zářijovém finále proběhne dražba těch dárků, protože máš tu hokejku, kterou si dneska přinesl, podepsanou hokejku od Martina Straky, kterou si přinesl. Vydražíme, vytěžíme peníze a ty pošleme právě na Český národní registr dárců ceně. Jakožto naši partnerskou instituci, kterou podporujeme už několik let, co by asociace Českých hokejových pohár. O tom to prosíte celé je. Tak je to hezký, že nějaký takovýhle věci se dělají a ty peníze budou na děti nebo na koukoliv jiný. Martine, pojďme se posunout pár dnů a týdnů zpátky před kolo playoff. Kam nerad jezdíš momentálně? Tak do Boleslavy. Ne, tak bohužel jsme to nezvládli. Dneska, letos jsme na to neměli, ale pokusíme se to zlepšit další sezónu. Máme mladý tým a doufáme to zvládneme. Ale prosím tě, řekni mi, když teda mladý tým, říkáme tu dovolenou, jsme říkali, teď asi užívají volna, co bude první, co jim řekneš před novou sezónou, aby to teda příští rok ještě? Tak hlavně se musí zlepšit. Letos to nebylo ono. Jak jsem povídal, máme mladý kluky, takže musíme maličko jít utáhnout, aby makali a další sezóna je cíl playoff a doufám, že to dokážeme. Ale a ty chodíš třeba osobně na tréninky, seš tam přímo s nima, hecuješ je, biješ je právě takovouhle holí, co děláš?
když zlobí, tak tam chodím hodně a když to jde, tak je nechávám na pokoji. Tak věřme tomu, že za sezónu 2015-2016 do té kabiny na trénink moc nedostaneš, že to fungovat bude a že opravdu se dostanete minimálně tady do play-off a potom možná ještě o nějaký chloupeček víš. Ale ty tady máš hokejku, je tady Martin Pecka, kterou funkci zmíníme? Ředitel ne, použijeme jinou funkci, použijeme funkci manažer poháru. To by šlo. Je to na mě, ano. Marketingový manažer asociace Český skokový pohár Martin Pecka tuto chvíli převezme první dar v rámci této spolupráce hokejové extraligy nebo extraligových manšaftů, abych byl přesný, a České parkurové extraligy proto, abychom v Olomouci dražili a jak jsme říkali, prostě ten výtěžek potom šel na Český národní registr dárců v Břeně. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Ukradnu Aleši. Zaplať pánu. Předně děkujeme všem za návštěvu. Myslím si, že jsme si zažili ledasco za ty 4 dny. Dneska zaplať pánu super. Já děkuju oběma pánům, že se také dostavili, děkuju za jejich čas, děkuju za hokejku, mimochodem je to, jestli se nepletu, v podstatě druhá plzeňská hokejka, která jde do stejného programu, jsme to spolu dělali v Plzni, a já doufám, že vás to tady aspoň trošku zaujalo, nebo respektive, že to nebyla úplná otrava a že to, co přijde teď, že se vám bude líbit, že teďko přijde to, co jsem vám říkal, když jste přijeli. A to je asi tak všechno, nebudu dlouho zdržovat. Přeju všem krásné odpoledne, ještě jednou díky moc za návštěvu, fantastická kulisa, hezkou zábavu a ať se daří. Díky moc. Díky vám, Pepo, Martine, Pepo, Martine jsem chtěl říct. Pepo, Martine, díky, ahoj. Já jsem nevěděl, že mám odejít.